Stojíme před budovou hlavního nádraží v Pardubicích a prohlížíme si sochu velké osobnosti žijící v letech 1815 až 1845. Jedná se o sochu Jana Pernera, stavitele železničních tratí. Tento člověk se velmi zasloužil o železniční spojení měst Olomouc a Praha, které vede přes Pardubice. Jan Perner velmi přispěl k rozvoji města Pardubic a vytvořil z něj důležitou železniční křižovatku. Sochu zhotovil akademický sochař Jaroslav Brož, zachytil okamžik, kdy Jan Perner stojí přímo mezi 30 pražci a dohlíží na právě probíhající úpravu terminálu městské dopravy. Počet pražců symbolicky připomíná délku jeho života 30 let. Z písmen umístěných na některých pražcích můžeme číst jeho jméno – Jan Perner. Socha stojí na velmi frekventovaném místě, kde denně projde mnoho lidí a ti si připomínají tuto osobnost. Vydáme-li se pěšky směrem k Zelené bráně, nemůžeme minout další sochu stojící na Třídě míru. Socha je umístěna v blízkosti hotelu Veselka, kde se tato osobnost narodila a žila. Je jím pardubický rodák, aviatik Jan Kašpar. Jeho velkou zálibou bylo letectví. Proto se rozjel do Paříže, kde si zakoupil stroj typu Blériot 11 a s ním prováděl v Pardubicích a okolí mnoho zkušebních letů. Vrcholem jeho snažení byl úspěšný letecký pokus dne 13. května 1911 na trase Pardubice-Praha. Tímto vytvořil základní milník české aviatiky. Děkujeme magistrátu města a všem, kdo přispěli k uskutečnění myšlenky vytvořit tyto památné sochy a uctít památku těchto významných osobností Pardubicka.